Ahoj, vítejte u nového unboxingu. Vůbec nevím, co budeme rozbalovat, ale jsem tady, protože mě pozval Krmelec, český YouTube v píči, takže od toho jsem tady dneska já. Je to drahá edice Skylanders. A nebyla drahá, já jsem ji koupil ve slevě. Stála tak 2 litry z počátku a teď byla za 500. O, takže obsahuje i postavičky. Teď to vidí úplně dokonale zaostřeně. Co si myslíš o tomhle, když si to poprvé zhlídl? Co si myslíš, že je to za hru? Tak kdybych tady neviděl logo PS4, tak bych si myslel, že je to nějaká společenská hra. No tady to vidíte, takže hru můžete hrát doma na split screenu, můžete to hrát i závodit online pro 4 hráče. Zabírá to 20 GB na PlayStationu, takže to asi otevřeš, co? Začneš to vykládat. Jo, jdeme na to. Rám ta rada. Takže jde to jak Beyblade. Jo. Takže tady je hra. I kartičky. Ta značka, to znamená, že je to německý přebal té hry, takže to nemůžu s tím kšeftovat VRC nebo to prodat. Tahle hra mi prostě bude muset zůstat. Jo. Chtěl bys jí. I když je zelená, vole. Ta další tam. Jo, holka to je. No to je holka, no. Je dobrý, že do her dávají reální výrobky. Že už to není jenom virtuální. Tak se autíčko. Oh, no, takže v té hry to je prý oheň toto. Ukaž nám jít i ze strany prostě. Jasně, no. Takže totálně nerdovská věc. No to bych řekl. No, ale bohužel je to pořád jediná hra, kde si pořád můžete zahrát za Spira nebo za Crashe. Teďka už. Jak tady máme, vole, ještě kartičku s nějakými popisky. Opravdu nejdůležité. Iron Man rozbaluje Skylander. Asi tak nějak všechno, co se to bude koupit. Nic z toho se tady už nedá sehnat. Jestli něco z toho chcete, tak si musíte zajít do Německa nebo nikam. Vypadá to fantasticky. Jak fantastická zvířata. My jsme v dětství akorát sbírali hokejové kartičky nebo pokémony. Samozřejmě máme tady kartičky z těch postav. Nevím, čemu to je, asi je to karetní hra nebo co. A nyní krátce ze hry. Takto vezmete USB a zapojíte ho do vašeho PlayStationa. Rovněž tam vložíte disk s hrou. A nyní vezmete figurku vašeho automobilu a položíte ho na portál. Rovněž tam položíte také figurku vašeho charakteru. U mě je to jako vždy Spyro. Na rozdíl od předchozích dílů Skylanders zde můžete hrát i online. Je zde také volná jízda, ale hlavně kampaň. Polovinu kampaně prochodíte se svým charakterem pěšky a polovinu zase projezdíte autem. Rovněž můžete hrát ve dvou hráčích na split screenu. A ohledně příběhu není nutno co dodávat. Prostě musíte projít všechny levely a porazit hlavního bossa. O tom to celé je.